Otaholub, rovnice řešená s radou. Část pátá. Je velmi zajímavé, že prezidium Ministerstva vnitra nezařadilo v těchto kritických hodinách mezi zprávy rozesílané všem důležitým ústředním státním institucím a úřadům, hlavnímu štábu, ministerské radě. Ministerstvu zahraniční věcí a další závažnou informaci inspektorátu finanční stráže z Kraslic, kterou ministerstvo financí přímo předalo ministerstvu vnitra. Vysvětluje totiž především první okamžiky švarderbašského setnutí. O půl jedné dostavili se k silničním k celnímu úřadu ozbrojení členové SDP a chtěli vyvěsit i prapor s hákovým křížem. Správce celního úřadu, inspektor Urban, s nimi jednal a žádal, aby od toho upustili a zároveň telefonoval do Kraslic přednostový inspektorátu, jak ve věci postupovati. Přednosta inspektorátu, inspektor Hovorka, se zřetelem na malý počet ozbrojených zaměstnanců finanční stráže, bylo jich tam mezi šesti až sedmi, nařídil, aby se bez jakýchkoliv zákroků jejich požadavku, když by na něm bezpodmínečně trvali a hrozili násilím, vyhověl. Vchod do budovy celního úřadu byl před jednáním zprávce celního úřadu a SDP zavřen. A když SDP hrozili násilím, byl vchod otevřen a do budovy vnikly ozbrojení členové sociální německé strany, tedy sudetské strany. Vešli do úřadovny, kde byla schromážděna ozbrojená finanční stráž. Vybídli respicienta Baudiše, zprávce oddělení, aby jim finanční stráž dobrovolně odevzdala zbraně. Vybídnutí Baudiš nevyhověl. Žádali proto, aby zbraně byly odloženy do úřadovny v oddělení v prvním patře. I tento požadavek odmítl. Úřadovna byla přeplněna příslušníky SDP, kteří tlačili finanční stráž do rohu, tam se na ní vrhli a odzbrojili ji. Vzali jim pušky, munici a granáty. Na přání starosty obce, který intervenoval, byl finanční stráži dovolen volný odchod z budovy. Je to pravdivé a otřesné svědectví. O neschopnosti československé buržoázní politické zprávy, která po Hitlerově projevu nemohla být již na pochybách, kam nacistická politika směřuje. A přece řádně nezakročila. V následujících hodinách 13. září ve Šváderbachu služební dokumenty již mlčí. Co se vlastně stalo při příjezdu posily? před Četnickou stanici do prostřed Na ubikace k nám přišel okresní Četnický velitel. Nechal nás nastoupit a říká nám, pánové, Šváderbach volá o pomoc. Potřebují několik dobrovolníků. Vystoupil jsem také. Jak jsme vyjeli, myhli se kolem nás ordneři na, na motorce. Vrchní se dožral. Vidíte, jak to mají zorganizované? Němci už nepochybovali, kam jedeme, a naplný plný plyn zmizeli ke Schwaderbachu, aby tamní henlajnovce varovali. U stanice jsme vystoupili a chtěli jsme jít do budovy, když k nám přiběhl velitel financ a volal Autokar pojede zpátky? Samozřejmě, povídá vrchní. A mohl by vzít zpět naše ženy a děti, říká ten finanční. Frelich se nerozmýšlel ani na chviličku. Ano, pak se podíval na nás, koho vybere jako doprovod řidiče Falbera. Hlasil jsem se dobrovolně a dozorce finanční stráže jel jako třetí. Ale než jsme vyrazili po silnici k celnici, přiběhl strážmistr Kazda. Vylez, pojedu já, vzpomínal příslušník pohotovostního oddílu Kadaň, tehdy závodčí Ladislav Čech. První obětí Falber Výpravu při jízdě k celnici potkal smutný osud. Ordneři přepadli autokar poblíž hranice prudkou palbou. Řidič, strážmistr Josef Falbr, zemřel i hned na místě. Dozorce finanční stráže Josefa Nového útočníci odvlekli do hostince a s několika střelnými ranami jej nechali trpět bez ošetření. Jen strážmistr Kazda jim unichl. Dostal zásah pod oko a celý zakrvácený doběhl zpět na stanici. Vyprávěl, jak za betonovými přepážkami u celnice spatřil hlaveň vedle hlavně a od této skupiny zbouřelců dostali smrtící palbu. Po prvním úspěšném setnutí, setnutí stouplo zbouřencům samozřejmě sebevědomí. Hroučky ozbrojených povstalců se objevily i ve vesnici. Jen tak tak jim vyrvali dvojici finančních strážníků, které chtěli odvléci. Šváder Bašská stanice však ani v tomto okamžiku ještě nepřipomínala nedobytnou pevnost. Veliteli ani jeho kraslickému nadřízenému situace nepřipadala kritická. Potom však z vršku od hranice i z okolních domů dopadly na okna a zdi první bzdí budovy první střely. Nyní, mohl posádku zachránit jenom útok nebo ústup. Hlásil jsem celkovou situaci okresnímu četnickému veliteli a veliteli SOS ve Falknově, ale rozkaz zněl zůstat na místě. Zhlášení vrchního strážmistra Frelicha. Podobné stanovisko klasických představených potvrzuje i přednosta oddělení finanční stráže František Baudiš. Kolem 4. hodiny odpoledne, když přijel další autobus, Němci povolili, aby do něj finančníci uložili zraněného kolegu, aby přisedla Baudišova manželka s dcerou a ženy dalších finančníků. U stanice, která ještě nebyla zcela obklíčena, nechal vrchní resplicien Baudiš zastavit. Ženy pokračovaly v jízdě do Kraslic, muži se připojili k posádce v stanice. Od velitele praporu SOS majora Helvína, kterému hlásil situaci, a žádal okamžité vyslání tanků, obdržel potvrzení nešťastného rozkazu, vydaného ministerstvem vnitra před několika dny. V žádném případě nepoužívat zbraně. Během rozhovoru s Falknovským velitelstvím hlas důstojníka ve sluchátku stichl. Zbouřenci přerušili poslední spojení Švádrbachu s Týlem. Hradek říkal, že budeme muset stanici opustit, vzpomíná závodčí Čech ale zatím jsme se připravovali k obraně. Konečně jsme zabarikádovali dveře, připravili jsme si okna jako střílny. Za chvíli jsme pak spatřili rojnice ornerů blížících se ke stanici. Kolem dokola z kamenných zídek, ze kterých povstalci vytrhali kameny, na nás mířili hlavně nepřátelské zbraní. Vrchní nám říkal, vypadá to škaredě a zmizel v kanceláři velitele stanice. Pálili spolu tajné a důvěrné spisy, aby nepadli nacistům do rukou. Nakonec jsme dostali rozkaz k výpadu dveřmi ze sklepa. Měli jsme naději, že se probíjeme, přestože jsme každý měli jen 15 nábojů na pušku. Na každou stranu východu ze sklepa jsme měli hodit granát a vyrazit polouce k lesu. Na stanici jsme ale nebyli sami. S námi ji bránili finančníci, vojáci. Stáhli se sem i zaměstnanci pošty a nějací další Češi. Část namítala, že nás při výpadu Němci na rovné louce postřílejí jako zajíce a tak z výpadu sešlo. Němci vytušili, že se jim kořist snaží uniknout. Využili toho, že ze stanice nepadla do rána a začali ji obkládat dřevem. Budova byla ze všech stran obklíčena ozbrojenými ordnery, jejich zbraně byly namířeny na všechna okna. K budově byla nošena sláma a jiné hořlavé předměty. Naše situace byla zoufalá. Dole pod okny lomozící alkoholem rozohnění Němci a již padaly výstřely, vzpomínal vrchní respicient František Baudy. Protichudné zprávy. Hlášení a zprávy o Šváderbachu, které docházely odpoledne 13. září 1938 na nadřízená velitelství, byly nepřesné, kusé a často protichůdné. V obci se zhluklo 2000 až 3000 osob. Přepadli a odzbrojili Četnickou stranici. Na zákrok velitele u vedoucího strany SDP byl případ likvidován a zbraně vráceny. Poštovní úřady Zelená hora, Tisová a Šváderbach v okrese Kraslickém jsou obsazeny ordnery a služba se vykonává pod jejich dozorem. Psalo ve své zprávě ministerstvo Poš. Zdejší dělníci, kteří jsou zaměstnáni na stavbě opevnění v Německu, přitáhli hromadně do Šváderbachu a obklíčili četnickou stanici. Demonstranti jsou vyzbrojeni puškami a pistolemi. Při uvolňování četnické stanice, která byla pak skutečně uvolněna, byl zabit jeden četník a šest osob bylo zraněno. Je to zápis Pražského zemského úřadu v 18 hodin téhož dne. Je nepochopitelné, že se žádná instituce nesnažila po celý den získat přesnější zprávy o vývoji situace. První věrohodnou informaci o situaci hlásil teprve večer krasnický okresní hejtman. Obsahuje sdělení o četnické stanici, obklíčené tisícem povstalců vyzbrojených puškami a ručními granáty. Šlo zřejmě i o neozbrojené demonstranty. Strach má přece jen velké a příliš velké oči. Jak konstatoval okresní hejtman, s ve Šváderbachu není již spojení. Povstalci přerušili telefonní linky. Druhé hlášení z 23. hodiny uvádělo, že čtvrt hodiny po desáté večer se ozvala ze Šváderbachu palba z kulometu této situační zprávě se klasický okresní hejtman poprvé zmiňuje o vojenských posilách, s nimiž se počítá pro zásah proti povstalcům ohrožujícím československou posádku. Jedná se o pohotovostní oddíle 40 mužů a jedno obrněné auto. Na další obrněné vozy se teprve čekalo. Odvetná akce by však stejně přišla již pozdě. Na večer se přiblížil okamžik rozhodného náporu Němců. Tlupa začala bušit na dveře. Šváderbaští četníci poznali v jednom z postalců místního velitele Ordnerů a vpustili ho do chodby. Já své lidi neutiším, říkal. Chtějí vaše zbraně. Zajišťujeme vám odchod do Kraslic, ale musíte nám odevzdat všechny zbraně. Po velkém jednání jsme slíbili, že odevzdáme závěry a ponecháme si alespoň klacky. Souhlasil s naším návrhem, ale když sdělil naše rozhodnutí těm venku, strhl se tak velký kravál, že jsme otevřeli, jenže to se nám vymstilo. S velitelem vniklo do chodby několik dalších ordnerů, skrytých za zdí. Jejich předák kategoricky žádal okamžité vydání veškeré výzbroje a munice. Šlo do tuhého. Kdo si z nás volal: Zbraně nedávejte, nabodák! Němci však na nás namířili ukryté pistole. Krve pro lití by bylo neodvratné, vzpomínal závočí Ladislav Čech. Ve 20 hodin jsme se stali zajatci opilých ordnerů, kteří nás dopravili na celní úřad, vzpomíná vrchní rešpicient František Baudy. Podívejte se na ně, to je výkvět československé armády, říkával za několik měsíců vrchní strážmistr, strážmistr Frélich svým kolegům, když pod okny roudnické četnické stanice chodívali do zaměstnání na tamní úřady nacisty propuštění českoslovenští důstojníci. Sami pitomec a bebec. Tento výrok mu po válce před disciplinární komisí, která měla posoudit, zda opravdu tupil národ a vynášel Německo, jednalo se prý vesměs o legionáře, ti se alespoň jeho výrokem nejvíce cítili ukřímnění značně přitížil. Jeden ze svědků lapidárně vysvětloval příčinu této nenávisti. Nemohl jim zapomenout, že nechali jeho lidi ve Šváderbachu na holičkách, že se na ně důstojníci vykašlali a že je Němci zajali a uvěznili. Potvrzovala to ostatně Frélichova osobní zpráva. Byli jsme obklíčeni přesilou a vše všechny okolnosti, které ukazovali k tomu, že nelze zabránit krveprolití na hranicích, což by bylo tehdy, kdy nebyla žádná válka, těžko by se odůvodňovalo, dohodli jsme se ve spolek předání stanice. Jeden z ornerů vyskočil na stůl. Já jsem desátník bývalé československé armády, řval na odzbrojně četníky a volal. Venku se seřadíte do dvojstupu a půjdete do kaslic, dodával. Ale místo toho, je šestnáctiletí kluci z prsty na spouštích nabitých puči, pušek vedli celnici. Posádka stanice si zde musela lehnout na podlahu, zajaté finančníky zavřeli povstalci do sklepa. Velitel stráže vyhrožoval. Všichni ležet! Zdvihnete-li někdo hlavu, střejím! V noci přišel do celňáku poslanec Georg Bem, oblečený v ornerské uniformě slyšeli jsme, jak říká strážným. Kdybyste něco venku slyšeli, hoďte mezi ně granáty a utečte, vzpomínal závodčí Ladislav Čech. Tragický průzkum a jen malý dodatek e, o frélich marně svá slova zapíral. Byl zjištěn fanatický příznivec Henleinovců, usvědčili ho a poprávu ho odsoudil stát k smrti. Tragický průzkum Spojení se švádrbašskými neměli ani jejich nejbližší sousedé, četníci ze stanice v Silbrbachu. Tamní posádce usnadnili situaci zásah z počátku září, kdy usvědčili několik místních vůdců z sudeten Deutsche Partei z protistátní činnosti. Mimo ně se podařilo zatknout tři ozbrojené řízko-německé příslušníky našli, nalezli u nich šifrované pokyny a další špionážní materiál. Po předání Chebskému krajskému soudu se zjistilo, že jde o německé špiony profesionály, důstojníky nacistické spravodajské služby. Na rozkaz okresního velitele poručíka Perglera mělo Silverbašské četnictvo zesílené tamní finanční stráží odpoledne zjistit situaci ohrožených sousedů, po případě Šváderbachské osvobodit. Ke stanici se jim však podařilo proniknout až po setmění. Při obsazování stanice Šváderbach za účelem osvobození příslušníků této stanice v nočních hodinách dne 13. září 1938 byli při boji s Ordnery zabiti ručním granátem vrchní strážmistr František Novák, velitel četnické stanice Silvelbach, a strážmistr Vojtěch Brčák, rovněž příslušník této stanice. Později byly sváděni stál, sváděny stále boje až k celnímu úřadu Schwaderbachu na kótě 805 Cinberg, Silverbach, Naci a okolí, vzpomíná příslušník Silverbachské stanice strážmistr Josef Hejduk. Kromě padlých a raněných četníků ztratili Silverbachští ještě zraněného respicienta finanční stráže Františka Mou. Schwaderbach stál do večerních hodin 13. září 1938 již tři mrtvé a čtyři zraněné, nehledě na oděrky a modřiny zajatců. Ani jedinému ze šváderbašské posádky se té noci nepodařilo uniknout. Jen německý antifašista, komunista Ernst Müller, ještě spěchá lesními cestičkami ze Švádrbachu do Kraslic, aby zajatcům zavolal na pomoc posily a dosvědčil, co se z této pohraniční obci vlastně stalo. Pokračujte ve výcviku. Dozorčí důstojníci lounského čtvrtého cyklistického praporu, instrukčního praporu a pluku útočné vozby v Milovicích a dělosileckého oddílu 84 se příliš nedivili, když jim dopoledne 13. září štáb prvné, první rychlé divize z Prahy předával heslo Pokračujte ve výcviku. Očekával se přesun divize na cvičení. Jen dovětek byl poněkud jiný, než předpokládal původní plán. První motobrigáda vyjede co nejrychleji z mírových posádek a zastaví se čelem na jižním okraji osady Lubenec v pořadí cyklistický prapor 4, instrukční prapor, motorizovaný dělostřelecký oddíl 84 a rota lehkých tanků. Píšťalky dozorčích desátníků svolávaly roty. Opět jako v květnu, vojáci rychle přejímali ze skladu ostré střelivo a ruční granáty. Osádky tanků spouštěly do svých ešek schránky s nárazovými a protipancéřovými granáty a navíjeli kulometné pásy. Raní zprávy radiožurnálu se rozletěly od úst k ústům. Spojky již v noci budili některé důstojníky. Půjde se do toho? Dohadovali se vojáci. Nebo je to jenom opět jedno z nudných bojových cvičení? Časně ráno volal náčelník štábu Pražského zemského vojenského velitelství osobně velitele první rychlé divize generála Fischeru. Pane generále, Situace v západních Čechách se v noci značně přiostřila. Zasvítání byla zřejmě kritická. Politické úřady požádali o vojenskou asistenci. Zemský velitel rozhodl zasadit motorizovanou brigádu vaší divize. Do kterého prostoru mám připravit přesun, pane plukovníku? Počítejte s Karlovými vary. Veliteli čtvrté rychlé divize nařizují přesunout část jeho čtvrté motobrigády do Falknova. Bude vám tam k dispozici. Písemný rozkaz očekávejte do hodiny. Rozkaz, pane plukovníku. Informujte prosím pana zemského velitele, že se vynasnažíme. Generál Fischera dojel se svými jednotkami do Karlových varů večer. Celkem měl pro asistenční úkoly k dispozici dva motorizované prapory, dva cyklistické prapory, tři dělostřelecké baterie a dvě roty lehkých tanků, asi 20 vozů LT-35. Všechny jednotky měly ovšem jen mírové počty a vojáků bylo méně než henlajnovských demonstrantů v kterémkoliv západočeském pohraničním městě. Ale přece jenom to byla mocná síla, schopná v několika hodinách spouru potlačit. Kdyby ovšem politické úřady, kterým byly obě motorizované brigády poskytnuty k asistenci, měly zájem na skutečně tvrdém vojenském zákroku proti povstalcům. Bezprostředně po rozmístění Fischerova štábu ve vojenském lázeňském domě v Karlových Varech se zdálo, že k tomuto zákroku okamžitě dojde. Mezi spisy první rychlé divize se dochoval požadovek Karlovarského policejního ředitelství, zapsaný spisovnou štábu divize pod číslem 2303, kterým doktor Heller. 13. září žádal o okamžité vyslání vojenské asistence k dispozici doktoru Grossmanovi do Kraslic. Ve Šváderbachu jsou obklíčeni četníci a finančníci, členy Sudeten Deutsche Partei. Je obava o život osmi příslušníků oddílu stráže obrany státu. V Kraslicích jsou dva velké síly v Kraslicích jsou velké síly SDP. Asistence je žádána na jeden až dva dny nebo do potlačení. Nešťastná licitace Zemské četnické velitelství ještě v noci z 12. na 13. září stáhlo do západních Čech z část četnických pohotovostních oddílů z dalších oblastí dosud relativně klidných. Když vypukla ve Šváderbachu spoura, byl tento oddíl pod velením majora Baji dirigován do Kraslic, kam dorazil mezi 10. a 11. hodinou v noci. Jeho příslušníci se okamžitě zúčastnili potlačení odporu ordnerů v samotných kraslicích. Řidič, velitele oddílu Josef Mikulka, později vzpomínal, jak se svým velitelem vnikli do místnosti sekretariátu Freiwilliger, Schutzdienst a donutili spupné henleinovce ve vysokých jezdeckých botách, v parádních rajtkách a placatých ordnerských čepicích ochotně zvednou ruce. Vzdali se před jedinou namířenou pistolí. Když však okresní hejtman Vaju požádal o osvobození šváderbašské posádky, četnický důstojník prohlásil, že taktická akce proti Šváderbachu je zcela nemožná. střídelo by se prý na německou stranu. Je velmi pravděpodobné, že právě toto odůvodnění, prolínající vše, se všemi dalšími hlášeními ze 14. a 15. září, ovlivnilo postoj politických úřadů k akci proti tamním zbouřencům. Bez ohledu na to, že se povstáci dopustili vraždy, že si jsou výzbroj přinesli právě z nacistického Německa, které je velmi ochotně podporovalo dalšími posilami a materiálem, zvažovaly československé orgány jakýkoliv zásah právě s ohledem na nelibost, kterou za hranicí akce vyvolala. Nezajímalo je, že se na druhé straně hranice sousedila jednotka tzv. Sudecké legie, vytvořená v různých pohraničních prostorech z pochybných československých uprchlíků, z i deklasovaných živlů právě pro činnost proti Československu. Měla údajně stanoviště poblíž hostince Waldgut, nedaleko Šváderbachu, a oscelovala odtud československé území. Vajův četnický oddíl se v noci ze 13. na 14. září přesunul do sousedního Silverbachu a bez boje vesnici obsadil. Na dominujícím návrším oddělujícím tuto ves od Šváderbachu se rozmístili polní stráže. Baja, který si zřídil své stanoviště na Silverbašské poště, přece jen uvažoval o tom, že se časně ráno pokusí proniknout do povstálci povstal stále obsazeného Šváderbachu, ale vyžadoval, aby co nejrychleji obdržel ruční granáty a nejméně dva obrněné automobily, aby armáda jeho postup podporovala minometnou palbou a zesílila oddíl nejméně 20 km. Zdálo se, že v noci ze 13. na 14. září byl skutečně vydán rozkaz Silverbašské skupině pro ranní útok. Potvrzuje to jeden z příslušníků tohoto oddílu Josef Borůvka. Když již byla družstva nastoupena v rojnici, byl další postup na Švarnerbach telefonickým rozkazem z Prahy zakázán. To není omyl pamětníka. Rada Novák z ministerstva vnitra skutečně již před jednou hodinou ráno 14. září akci zastavil a krasnický okresní hejtman jeho pokyn předal majoru Vajovi ve tři čtvrti na tři. Veditel skupiny okresnímu hejtmanovi skázal, že i kdyby dostal rozkaz, aniž by mu byla dána posila, nemůže ručit za úspěch. Příslušníkům SDP ve Šváderbachu jsou přidodávány z Německa další kulomety, Ruční granáty a střelivo. Již tyto skutečnosti byly problematické s ohledem na nepříznivý zahraničně-politický ohlas ozbrojené akce proti Šváderbachu. Je však jisté, že nejvhodnější okamžik k protiútoku početné skupiny 120 četníků proti povstalcům byl promeškán dohadováním o dalších posilách a o vhodnosti či nevhodnosti akce. Na šalamounské řešení přišel zemský četnický velitel, pozdější protektorátní kolaborant, generál Ježek. Ve své zprávě ministerstvu vnitra potvrdil, že major Vaja za této situace nemůže se svými četníky taktickou akci proti Šváderbachu podniknout, protože by prý úplně obětoval svůj oddíl. Prosí však velmi důrazně, aby akci na Šváderbach provedlo vojsko náležitě vyzbrojené a opatřené technickými prostředky. Zároveň upozorňuje, že vojsko musí se zajišťovat i, i ze zadu od kraslic. Vojenskou akci by měla provést obrněná divize generála Fischery z Karlových varů a to nejpozději při svítání. Zpráva pochází z ministerstva vnitra číslo jednací 130 1391 C rozeslaná časně ráno 14. září. O dalším nočním jednání a telefonických hovorech mezi ministerstvem vnitra, zemským úřadem, krasickým hejtmanem a vojáky v Karlových varech neexistují žádné dokumenty. Je však velmi pravděpodobné, že se skutečně generál Fischera rozhodl, místo poskytování sil a podpory provést celou akci svými vojenskými jednotkami. Svědčí o tom především hlášení podplukovníka Pelanta ze zemského četnického velitelství, které v 8 hodin 38 minut 14. září došlo od zemského úřadu ministerstvu vnitra. Akci proti Šváderbachu vede generál Fischera, který dal vzbouřencům 24-hodinové ultimátum. Neupeslechnouli, nařídí vojenskou operaci. Sekční šéf ministerstva vnitra, doktor Fischer, se zasmušilou tváří počítal již několikrát toto poslední hlášení. Pak sáhl po telefonu a vytočil číslo. Zemský úřad? Ano, doktor Tautermann. Fischer, pane doktore. Moje úcta, pane sekční šéfe, jaké máte přání? Podívejte se. S tím šváderbařským případem. Nezbývá za dané situace niž jiného, než souhlasit s vojenským zákrokem. Ano, pane sekční šéfe, ale nemůžeme přirozeně dovolit, aby to vypadalo jako dobývání té obce. Je rozhodně nutné, aby vedení celé akce od počátku do konce podržel v ruce politický úřad. Pro vojenský zákrok není podkladu. Ale ano, pane sekční šéfe, ale Ježek, Ježek, Ježek. Teď je nutné, aby se ke generálu Fišerovi okamžitě odebral úředník okresního úřadu, protože generálovi přísluší velení teprve tehdy, když ho politický úředník o určitý ozbrojený úkon požádá. Jasné? Ano, hlesl úředník prezidia. Zdůrazněte jim tam, pane doktore, že toto jednání politického úředníka s panem generálem musí být vedeno bezvadnou formou, korektně a v každém případě musí být zabráněno jakémukoliv nepříjemnému konfliktu mezi politickou zprávou a ministerstvem národní obrany, respektive s vojenskou zprávou. Vojenskou situaci musí posoudit vojáci, ovšem zdůrazňuji, že je nutno zabránit jakémukoliv překročení státní hranice. Spolehněte se, pane sekční šéfe, udělám vše, co jen bude možné. Dobrá, Předpokládám, že by případ mohl být zlikvidován ještě dnes večer. Lhůta, kterou vojáci dali, je příliš dlouhá. V závěru záznamu o tomto rozhovoru je uvedeno toto. Při likvidaci buďtež šetřeny lidské životy, neboť celá věc nestojí za to, aby jimi bylo zbytečně plítváno. Z morálky knihy viděl jsem ukřižování, vyplývá že velitelství první rychlé divize skutečně sousedilo do kraslic síly schopné postavení postalců smést jediným úderem. Velitel obrněného auto Zborov a velitel tankové čety poručík Balák řekli svůj názor na akci proti Šváderbachu majoru Vajovi při průzkumu otevřeně. Vesnici lze zabrat bez jediného výstřelu. Oba důstojníci pečlivě rekognoskovali celé okolí akci zde bylo připraveno 120 četníků, četa cyklistů, 6 čet pěchoty, dvě obrněná auta a tři tanky. Pošta, kde byl Šváderbašský obecní úřad a četnická stanice, ležela nejméně 800 metrů od hranic. Dojeli k přestřelce, nehrozí na tuto vzdálenost nebezpečí, že střely dopadnou na německé území. Za soumraku ve tři čtvrtě na šest je možno vyrazit. Major Vaja však předal okresnímu hejtmanovi zcela odlišnou informaci. Svědčí o tom hlášení doktora Grossmana. Velitelství pomocné expedice pro Šváderbach zasedalo v Silberbachu a radilo se zde o situaci a způsobek zákroku. Došlo k závěru, že bude těžké zákrok provést, aniž bude vyvolán mezinárodní konflikt. Nelze prý zaručit, že střely nevletí na německé území, je prý nutno rovněž počítat s okolností, že vzbouřenci sami vystřelí na německé území, aby konflikt vyvolali. Je velmi pravděpodobné, že právě toto stanovisko bezpečnostních orgánů bylo argumentem politického úředníka, který u generála Fischery plnil úkol uležení sekčním šéfem Fischerem a ve skutečnosti brzdil vojenský zásah. Marně žádal zprávce klasické policie doktor Vichta ve tři hodiny odpoledne 14. září, aby se v akci proti vzbouřencům pokračovalo i přes nebezpečí dalšího konfliktu, aby odvlečení četníci a vojáci nebyli ponecháni svému osudu. Akce byla na přání politické zprávy opět zastavena. Ruskumná hlídka vrchního strážmistra Dominika Mareše pronikla do posetnění do obce. Zjistila, že civilní obyvatelstvo Švádrbach hromadně opouští. Před mstou svých politických protivníků odešli odtud i téměř všichni německí antifašisté. Funkcionáři Henleinovců zmizeli za německou hraniční čáru, a ve vesnici zůstaly jen čtyři hlídky ozbrojených povstalců, asi 30 mužů, na Četnické stanici a celním úřadě. Okolo něhož stačili jako záteras před útokem tanků skácet tři stromy. K hranici přijížděla nákladní auta, uváže, uva, odvážející uprchlíky i jejich majetek. Celou tuto akci měli údajně nasměnový uprchlý henlajnovec, náměstek klasického starosty doktora Riegel, poslanec Georg Bem a předáci řízko-německých nacistů z okolních měst za hranice. Schwaderbach, na kterém celých 24 hodin spočívala pozornost československých úřadů i postalců, ztratil pojednou význam. Důstojnictví četnice i armády se konečně shodly, že by nebylo nějak obtížné obec ve vojensky obsadit. Ale tato akce právě ztratila zásadní význam. Průzkumná hlídka zjistila, že československá posádka již byla z vesnice odvlečena. Jen tři mrtví, vrchní Novák a strázvíci Falbr a Brčák, leželi před márnicí místního Žbitova, odkud je automobil odvezl do Falknova. Po jeho odjezdu zůstal Švádrbach v pásmu nikoho, v němž čas od času prošla hlídka z jedné či druhé strany. A právě jedna z nich zadržela 13-letého školáka Josefa Mata, a nalezla u něho zajímavý letá. Milý kamaráde, když chcete, pojďte k nám, můžete beze všeho, ale musíte mít plnou výzbroj. Když máte lehké kulomety, můžete je přinést sebou. Nemusíte mít žádný strach, dostanete i hned práci a dobře placenou existenci. Hned přijďte, my na vás čekáme. Když nepřijdete, je to vaše škoda musíte pochodovat po silnici na celní úřad do Německa. Tam vás čekáme. Chlapec se přiznal, že Němci na druhé straně hranice jej s tímto letákem poslali k hlídce na Blajerwarfe. Švaderbastí občány, obránci již k této poslední provokaci mlčeli. Zbývá dopovědět poslední dějství šváderbašského případu. 17. září odpoledne se ve Falknově rozloučili obránci západních Čech a němečtí antifašisté se svými zavražděnými kamarády. Mezi oběťmi byly i rakve tří četníků padlých ve Šváderbach. Ale co 43 odvlečených? 19 četníků, 12 příslušníků finanční stráže a 12 vojáků. Kritickou noc z 13. na 14. září zajatci probděli na celnici v neustálém nebezpečí že je postalci mohou kdykoliv zavraždit. Pak následovalo zajetí. Ráno jsme dostali rozkaz seřadit se před budovou. Asi po hodině přijela vojenská jednotka Wehrmachtu se dvěma nákladními automobily, do níž jsme nasedli. Vepředu kolony jelo velitelské auto, pak oba nákladní vozy a v závěru zase osobní auto obsazené ozbrojenou stráží. U nás v autech seděli též vojáci. Projeli jsme saskou kamenicí, a jeli jsme dále stále dále na jakousi vojenskou střelnici. Ubytování jsme byli v dřevěných budovách a seřili nás staří muži ve vojenských uniformách. Nikterak nebyli nadšení svým úkolem, což dávali nepokrytě najevo. Zde jsme byli tři dny a znovu jsme se stěhovali, tentokrát do kasáren ve Freiburgu. V tamních kasárnách byl jsem podrobě, podrobován dlouhým výslechům a popravdě jsem odpovídal, že nejsem o ničem informován. Byl jsem překvapen, že mě předložili přesnou mapu území Šváderbachu a zakreslená si stanoviště družstev SOS a řekli mi i úkol, který jsme měli, vzpomínal vrchní respicient finanční stráže František Baudy. Po Freiburgu následovaly zátecké tábory v Seidheimu a Elsterhorstu a u Hoyersverdy, a teprve v polovině, října, v polovině října společně s dalšími zajatci ze západních a severních Čech projeli Děčínem a Litoměřicemi, aby je nacisté 15.10.38 předali na novém hraničním přechodě v Terezíně poblíž Litoměřického mostu přes Labe Československým orgánům. Šváderbaská posádka patřila k prvním obráncům Československého pohraničí, které tento úděl, zaviněný nerozhodností, přílišnou benevolencí a později i s radou některých politických úřadů a jejich představitelů, čekal. Birkem kráčela smrt. Nebyl to samozřejmě první ani poslední případ v pohraničí západních Čech, ale anonymní dopis, který v Dubnu 1938 Habersbilská četnická stanice předložila okresnímu veliteli ve Falknově, poručíku Benešovi, bylo nutno brát vážně. Neznámý pisatel hrozil strážmistru Janu Pardusovi odvlčením do Německa. Několik podobných únosů v minulých létech svědčilo o tom, že nacisté nemluví do větru. <kly> o celý měsíc později, 10. května 1938, došel podobný dopis přímo okresnímu veliteli. Anonym hrozil, že četníci v Habersbirku budou postříleni. Když 10. června kdo si rozbil kamenem na stanici okna, bylo již jasné, že Henleinovci myslí své výhrůšky do opravdu. Trnem v oku jim byl především strážmistr Pardus. V 28. roce prošel 20-letý strojní zámečník Jan Pardus bránou frištánských kasáren třetí třetího hraničářského, hraničářského praporu. Ze čtvrté roty kulometky jej vybrali do poddůstojnické školy. Opouštěl ji jako sedmnáctý v pořadí s výtečným prospěchem. Výborný střelec, velmi dobrý granátník, dobrý velitel družstva, veselé, klidné, ustálené povahy, chápavý a spolehlivý. Tak ho hodnotil jeho tehdejší velitel. Ve 30. roce se jako desátník rozloučil s kamarády. Ale co dále? Zatím práci má, ale jak dlouho? Kde kdo mluví o krizi? Pokusil se o přijetí do státní služby. Napsal žádost k četnictvu a byl přijat. Školu skončil opět s velmi dobrým prospěchem. Od 33. roku jej zemské četnické velitelství přidělilo do Habersbírku, Hornického městečka na Falknovsku, kde dva, při nejlepším tři četníci, bděli nad pořádkem v širokém obvodu, obydleném výhradně Němci, kteří stále častěji hleděli do sousední nacistické říše. Ráno 13. září 1938, po Hitlerově projevu, si zesilená posádka Habersbergské stanice oddechla. Noc proběhla naštěstí klidně. Henleinovci sice pobíhali po ulicích do 11. večer, jeden hlouček se přeleval do druhého, ale pak se přece jen rozešli. No, ono se není co divit. Na šichtu se zde stává před pátou a šichtmistr by neměl pro zmeškání pochopení. Praporčík Koukol, velitel stanice, přehledl své podřízené velmi rychle. Od strážmistra Parduse, který zůstal po odchodu bývalého velitele do penze nejstarším zdejším žedníkem, přezal stanici teprve před několika měsíci. Strážmistr Matěj Příbek a strážmistr Antonín Křepela přišli teprve nedávno. Ranní rozdílení služby přerušilo tiché klepání na dveře kanceláře. Otevřel je jeden z Habsburských komunistů, Richard Kovařík. Přišel neslyšně jako stín. Ostatní Němci ho jako komunistů nenáviděli. A kdyby je ještě označili za četnického slídila, no, tak to by se děli věci. Pane praporčíku, na obecním úřadě nácci vyvěsili prápor s hákem krajcem. Děkuji vám, pane Kovaříku, za tuto informaci. Ale není záč. Tak já zase půjdu. Ale, chlapci, dejte na sebe pozor. To víte, že dáme. Snad by jeli velitelé taková jedna fangle nevyvedla z míry, a netříštil by zbytečně síly bez tak slabé posádky. Ale za chvíli zadrčel, zadrčel, telefon. Koukol chvíli poslouchal a bledl. Tak je máme na poště. Zavěsil a se zatočil kličkou. Jednou, dvakrát, třikrát a nic. Konečně ve sluchátku zašramotilo. Spojte, četnictvo Falknov. Okresní, poručí Beneš se ozval okamžitě. Obsadili nám poštu, pane poručíku. Na obci vyvěsili prapor s hákovým křížem. Potřeboval bych na zajištění klidu nutně posilu. Ano? No dobře, co se dá dělat? Pokusím se tedy vyjednávat. Než stačil domluvit, sluchátko znovu o něm mělo. Ani se nedivil. Beneš přece nemá jen je. Habersberské. Kdyby koukol ovšem tušil, že závodní inženýr na dolech již ráno nařídil všem horníkům vyfárat, učitel Rešentáler poslal děti domů, jen ráno přišli do školy a že po vesnici pobývají hroučky Ornerů, možná by se na pochůzku již nevydal a spíše důkladně opevnil budou. Nemá tam ani jediného muže. Mám vyjednávat se vzdělavatelem SDP Šugem, aby zajistil klid, za který se jménem Sudeten Deutsche Partei zaručil? Pane strážmistře, připravte se, půjdeme spolu. Rozkaz, křikl Pardus. Na obecní úřad se však nedostali. Dav asi 150 mužů jim přehradil cestu ke dveři. Tak alespoň zavolejte pana Šuga, křikl Koukol, otráveně do tváří mlčící hradby. Zase budou komplikace, sakrová sámpas. Konečně přišel hábersbilský vzdělavatel SDP, ale nešel sám.